Dobrý den, opět vás tady vítám. Dnešním videem zahajujeme další část, co se týče nových ukázek výrobků, postupů a produktů, s tím, že tentokrát se budeme věnovat odlévání lidského těla, částí lidského těla. Jsou konečně výrobky, které lze použít na tělo, aniž vám nějakým způsobem ublížili, jsou zdravotně nezávadný. S tím, že vy, co jste byli pozorní a už jste sledovali některé videa předtím, tak jsem ve videu, kde se vyráběla postel pro kočky, dělal drbátko z ruky syna a tam už jsem lehce naznačil, že to brzy přijde a určitě se budete mít na co těšit. Dneska zahájíme výrobu a ukázku, postup, vlastně tipy, rady, vlastně všechno, co je potřeba dodržet v rámci samotného odlévání u ruky. Během dalších videí, které budu časem nahrávat, si ukážeme jiné části těla, různý, můžete se zapřemýšlet. V každém případě, pokud vás zajímají opět formy, výroba forem z adičních silikonů a všechny ty věci, postupy se tohle týká, tak určitě koukejte, protože si máte na co těšit. Jdeme na to. Já jsem se pro vás několik let snažil tenhle výrobek nebo tenhle produkt dostat do České republiky s tím, že jsem chtěl, aby to bylo dostupné všem lidem, nejenom filmovému průmyslu, protože některé materiály jsou prostě tak drahý, že se nemůže nikdo dovolit. V každém případě se to povedlo a rovnou si zahájíme vlastně první video, jak už jsem říkal, odlévání ruky. Jedná se opět o složku A a složku B. Je to stejné jako jsou adiční silikony klasický, který už jsem použil na různé formy. Akorát s tím rozdílem, že vlastně dá se tenhle silikon použít na kontakt s lidskou kůží. Jako u klasických adičních silikonů se doporučuje pokojová teplota na nanášení, s tím, že se to dělá minimálně ve 2 vrstvách, nebo i maximálně, záleží na šikovnosti, délce nechtů a těch drobnostech kolem. Jak vidíte, mám pod tím misku. Zase klasický polypropylen, nějaká kuchyňská miska, která se dá dobře vytřít. A vlastně to, co skape, vytřete z misky a zase použijete znovu. Takže šetříte a vlastně nestrácíte materiál, který by vám skapal nikam mimo. Takže 2 nebo 3 vrstvy. Pokud máte 3 vrstvy, je to tuší, je to hůř sundat, ale forma drží pohromadě. Pokud použijete 2 vrstvy, je potřeba myslet na to, abyste formu vlastně udrželi pohromadě, když pak budete odlévat samotný vnitřek a nějakým způsobem se nezroutila, vlastně držela samotnou tu kostru. Takže třeba použít sádrový obvazy, ale o tom zase někdy v příštích videích. Takže byly použity 3 vrstvy, doba zaschnutí je kolem 3/4 hodiny až hodiny. Může se dát hodně, ale je to zase na úkor kvality, takže cena versus kvalita. Prostě za dosažení těchto časů prostě ten silikon je kvalitní a nemusíte se bát tolik, že byste to roztrhli. Při samotném sundování anebo při už samotném odlévání vlastně daného vlastní výrobku, co budete vylévat dovnitř. Já doporučuji, pokud jsou třeba na rukou chloupky, domáznout lehce nějakou vazelínkou, abyste si chlupy nevytrhali. A pokud je normální ruka s pár chloupkama, tak vlastně ani nezaznamenáte, že se ten odlitek sundává, vlastně samotná forma, je to naprosto v pořádku. Jsou i rychlejší produkty, co týče adičních silikonů na kontakt s lidskou kůží, ale jak už jsem říkal, tohle je taková rozumná volba, aby to fungovalo a dobře se s tím dělalo. Na vlití samotný vlastně na samotný odlitek používám Gaform R30, super materiál, nejenom na tohle, na spoustu jiných věcí. Takže opět vy, co mě sledujete, tak jste viděli, že jsem to vyráběl od samotných figurek, teďka ruku, je spousta možností, jak ten přípravek využít, ale teďka zpátky k samotné výrobě ruky. Formu jsem si vysypal perletový prach na obarvání epoxidu, jiných materiálů. Vyprášil jsem si vlastně formu a bych vlastně ten samotný produkt obarvil, nebo ten materiál obarvil. Jak vidíte, dá se ho sundovat vlastně vzduchem stlačeným. Pokud nemáte, není potřeba zoufat, chce se tomu trošku víc pověnovat. Vy, co máte, můžete to jak se samotné ruky, když je to ještě jako silikon na ruce, když to odléváte, tak je takhle pak vyfukovat si formu pro urychlení vlastně odlepení těch vnitřních částí. Samozřejmě je potřeba s tím silikonem zacházet s rozumem. Ruku je potřeba mít taky v takovém tvaru, aby to šlo sundat logicky. Pokud chcete mít trošičku složitější tvar, doporučuji 2 vrstvy a víc se těm 2 vrstvám pověnovat, aby to bylo tenčí a nebo ta forma samotná tolik tuhá. Ale zase, jak už jsem říkal, potom je potřeba myslet na to, až to budete vylejvat, tak jak ta forma bude stát,
jakým způsobem si ji ukotvíte, abyste ji mohli vylejt a nezhrutil se vám. Dokonale to kopíruje, takže vidíte, že veškeré detaily, nehty, všechno je na tom dobře vidět. Takže pokud má někdo delší nehty, doporučuji obrousit, protože vlastně ten materiál potom, který budete vlastně dát do té samotné silikonové formy, nemusí vždycky do toho nehtu zatéct a může tam vzniknout nějaké nedokonalosti. Pokud nehty brousit nechcete, není problém. Akorát je potřeba počítat s tím, že pak konec toho nehtu na samotném odlitku potřeba upravit. Prostě zabrousit klasicky, kdyby se obrousit na vlastní ruce. To je vlastně k těm adičním silikonům takový základ a k tomu vylevání. Pak se povineme ještě tomu, že třeba ten adiční silikon, když máte pokojovou teplotu, tak na povrchu schne pomalejš než na ruce, a to z jednoho prostého důvodu. Tělo má kolem 36 stupňů, v dílně 36 nebo kdekoliv v pokoji 36 stupňů nemáte, takže je potřeba na tyhle věci myslet. A určitě si ještě dáme spousty typů v dalších videích, jak tady ty věci fungují. Tady ukázka. Budu frezovat malinký obrubek dřevěnej a řeším vlastně, abych to nedržel v ruce. Tady jsem si tavnou pistolí materiál, to dřevo přilepil ke stolu, počkám, až zaschne, mezi tím si do ruky udělám dírku, dám tam šroub vlastně, nebo matku s vnitřním závitem a do ní pak budu šroubovat vraťák, vratový šroub, který půjde skrz to prkínko, který budu teprve frézovat. Samozřejmě dá se spodek udělat z čehokoliv jiného, už zase na každém, jaký má možnosti a co je pro ně dostupný. Můžete si gaformu odlejt klidně do nějaký plastový misky, polypropylénový, on na tom nedrží, půjde z toho vyloupnout, udělat si vlastně svoji formičku podle svých představ a rozhodně se není toho potřeba bát. Tady vidíte ofrézu, nebo se to držet, šetřil jsem si prsty, pak lehce otočím a kolečko je utržený. Látičkem odloupnu ze spodní části a mám vyřešeno. Obrousím a hotovo. Pak samozřejmě udělat ještě nějaký finální úpravy, Odis Oil, předvrtat, udělat dírku na samotný vraťák, který má pod tou kulatou hlavou, má 4 ran, který vlastně zajistí to, aby se ten vraťák neprotáčel a držel v tom té samotné úchytce. Tohle video je o takovém typu, co vlastně lze z toho odlitku pak udělat. Je to typ na dárek pro partnera a partnerku, to už jedno, zase záleží na každém. Tohle je zrovna na řetízky, prstínky, hodinky. Může to být opačně, sloužit, může to být držák tužek, cokoliv. Prostě udělat radost mámě, tátovi, může v tom zase je to neomezený možnosti a na každém, co ho napadne a jakým způsobem to využije. Protože už je to konečně dostupný tak, aby opravdu to mohla zkusit většina z nás a jenom se na to koukat s takovým přáním toho, že si to nemůžou dovolit. Finální úprava Odis Oil, větřino, zapustím vraťák a krásně dotáhnu vlastně ruku k té podložce. Dělal jsem úplně stejně i na té posteli pro kočky, je to ověřený, pevný, je to trošku předimenzovaný samozřejmě, ale prostě to drží jak má. A tady vlastně uvidíte, jakým způsobem taková věc může sloužit. Jak jsem říkal, je to tip, jak udělat někomu radost. A pak už na tvaru ruky, co a jak vlastně do ní chytíte, položíte, uchopíte. Konec konců by mohla držet i lahváče, když to přeženu. A krásně držák na lahváče. Když budete si jet někde venku, tak mít třeba přidělaný na židli, křesle, doma vyrobeným, aby vám někam nespat, nebo vám do toho děti nekoply. Vidíte detaily, naprosto dokonalý, takže to je tip na jednu z prvních odlitých částí lidského těla. Tak už se opět blížíme pomalinku konci videa. Jako vždycky platí, kdyby někoho co zajímalo, zeptejte se. Odkazy pod videem, co se týče produktů, výrobků a těch věcí, které vlastně k tomu samotnému odlávání bude potřeba. Někdo si řekne, že to je k něčemu, někdo to třeba použije, zase je to na každém, co kdo dělá a jakým způsobem je schopný to využít. Nezbývá než poděkovat za váš čas, sledování a opět u dalšího videa. Srdečně nashledanou, mějte se hezky.